Kvalitu, styl a pohodlí pro váš domov najdete u nás. Máme vše, co potřebujete, abyste proměnili váš interiér na útulný a elegantní prostor. Naše nabídka bytového textilu je navržena tak, aby splnila i ty nejnáročnější požadavky na krásu a funkčnost. Naše nabídka zahrnuje kvalitní ložní prádlo, měkké a útulné deky, ručníky, osušky, matrace, polštáře, přikrývky a mnoho dalšího sortimentu pro domácnost. Náš přátelský a odborný personál je vždy připraven vám pomoci s výběrem a poskytnout poradenství, aby váš domov byl přesně takový, jaký jste si vysnili. Věříme, že kvalitní bytový textil by měl být dostupný pro každého a proto nabízíme naše produkty za rozumné ceny. Neustále aktualizujeme naši nabídku, abyste u nás vždy našli něco nového a inspirujícího. Přijďte a uvidíte v naší prodejně, jak nádherné a kvalitní jsou naše výrobky. Vytvořte domov, kde se budete rádi vracet. Nezapomeňte nás sledovat na Facebooku, Instagramu a YouTube pro nejnovější novinky, slevy a inspirace.